Slyším tvůj nádherný hlas, nemůžu spát. Dobrý den. Tady je Radek Banga, zpěvák a skladatel. A neumím si život představit bez hudby, především té živé. Nevím, jak vy. Věřte mi, že tuto píseň bych vám velmi rád naživo zaspíval, ale nemohu. A to už dva měsíce. A Bůh jak to bude dál. Pokud nám vláda nejenom hudebníkům, zpěvákům, ale i festivalům a zaměstnancům v celém tom hudebním sektoru nedá jasně najevo, co se bude dít, a nějak ta vláda e, ten sektor hudební nepodpoří, tak se obávám, že pokud třeba do září nebudeme moci hrát, že to bude mít opravdu katastrofální následky pro českou hudební kulturu. A to nechci dopustit. Nevím, jak vy, protože mám českou hudbu prostě strašně rád. Takže pokud proto chceme něco udělat, tak um, stejně jako já doufám, že podpoříte iniciativu Za živou hudbu. A můžete začít tak, že půjdete na www.zaživouhudbu.cz a tuto iniciativu um, online podpoříte. Děkuji vám za všechny hudebníky, zpěváky i zaměstnance v hudebním sektoru, za celou hudební kulturu. Zdraví Radek Banga a držme si palce, ať to všechno dobře dopadne.